Jmenuje se to Let Make, je to na mém CDčku, který vyšlo před 10 lety. Pár kousků ještě zbývá, mám je tady dneska, kdyby měl někdo zájem. A je to skutečně takový Let Make, ale pozor, přátelé, ke konci té skladby se to trošičku, jak někdy při letu to může být, se to maličko zvrtne. To jako kačí v nížde, malinko. Bude to takový divoký tam, ale tam máme takový velmi improvizovaný pár, který uvidíme, jak dopadne, jestli se z toho, jestli z toho vybrouslíme a doletíme dobře. Takže... No to má na triku kozak, že říkal, taková banální věc, nemohu, že jste to trošku zprasit, jako. Říkali, zprasit se dá všechno, jako, ale jde o to, jestli záměrně nebo ne. A když se nám to povedlo skutečně, jako, tak je to docela zlikvidovat tu věc, tak byl to zase problém. Thank you.